Niky, budíček! Budíček! Co to je? Co to kurva je? Seznámte se, pojďte se seznámit. Pojďte se seznámit. Budete kamarádky určitě. Stíhá na schůzku, tak mu uděláme takový trošku překvapení. Niky! Miruna! Ty vole, Miruna! Ty seš debil! Ty seš blbej, ty seš... Co jsi to udělal? Ne! Miruna! Já se zařízli!
to má znamenat. Mirune, Mirune, co to zase je? Miru. Co blbneš? Hej, jsi v pohodě? No! Čo, fakt ty vole blbá, tohle není prdel. No, tak. Kvě čou. Famous, number one, desirable. Out of what I want, when I want, and how I want it. Leave you.